Neskutečný zážitek a mnoho florbalových zkušeností. Nezapomenutelný zážitek. Spoustu zážitků, zkušeností, výher, ale bohužel i porážek. Friend Florbal TV uvádí dokument první sezóna. Florbalový oddíl FBC Sokol Frenštát je klub působící v srdci Beskyd pod horou Radhošť. Jeho historie sahá až do roku 2005, kdy se začal psát příběh party nadšenců, ze které později vznikla velká florbalová rodina. V roce 2013 vstupuje juniorský tým do první sezóny soutěží ČFBU jako nováček v třetí lize juniorů. Klub využívá už devátým rokem oblíbenou a útulnou, ale nevyhovující sokolovnu. Hráči bohužel nemají možnost trénovat na hřišti o rozměrech 40x20 metrů, které je přibližně 4x větší než domácí tělocvičná. Třetina tréninku probíhá v hale, která má přibližně stejné rozměry, jako vyžaduje ligová soutěž. Letní příprava začala v měsíci červnu, kdy jsme chodívali běhat do terénu a na začátku července jsme se všichni zúčastnili běžeckého soustředění na Bečvách. Dále jsme se v červenci účastnili jak běhání venku na oválu, tak i posilování v sokolovně, které mělo za účel předcházet zraněním a různým podobným nepříjemnostem. A v srpnu jsme už začali běhat pouze venku na oválu. A celou letní přípravu jsme zakončili týmovým maratonem a fotbalovým zápasem na pěstě. Tým pod vedením trenéra Zdeňka Polácha má pro první ligovou sezónu velmi široký a kvalitní kádr, čítající 3 gólmany, 8 obránců a 10 útočníků, z toho 2 jsou úplní nováčci. Zkoušel jsem Rožnov, hrál jsem za ten zápas, ale nebylo to nic moc. V tento tým se mi velice líbí, je to dobrý kolektiv. Sice není v štátě takové zázemí, jak v jiných klubech, třeba v tom Rožnově, ale dostal jsem šanci, tak jsem se jí uchopil. Jsem za to radši, jsem tady. Těsně před startem sezóny mužstvo absolvuje předligové soustředění ve Veřovici. Takže jak říká náš trenér, tak tato sezóna pro nás bude čistě tréninková. Cílem bude nasbírat co nejvíce zkušeností a pokusit se adaptovat na hru v pěti, která je naprosto jiná než hra na menším hřišti. Co se týče tabulky, myslím si, že umístěním do 5. místa bychom mohli brát jako úspěch. Druhého září, v den prvního zápasu, hráči odcestovali do Ostravy s početnou diváckou podporou. V obou zápasech bylo vidět odhodlání a nadšení ze hry. Historicky prvním střelcem se stal spoluzakladatel klubu Adam Polák. Dostal jsem přihrávku od Fuciho a potom jsem jí zatajil dech. Viděl jsem už jen bránu s gólmanem a říkal jsem si, teď to musí vyjít. Připravil jsem se ke střele, vystřelil jsem a bylo to tam. Opravdu super. Potom přišla nepopsatelná malá radosti z toho, že padnul gól. Bohužel v tomto souboji s mužstvem Envilu Frenštát podlehl v poměru 4-2. První historické výhry se tým pod vedením kapitána Marka Štěpána dočkává až v druhém duelu proti první SC Hův Vítkovice B. Tak myslím, že se nám
přechod do velkého florbalu povedl docela slušně. Když vezmeme v potaz, že vlastně v minulých 8 letech jsme hráli na malých hřištích, v malém počtu lidí. Máme za sebou jeden turnaj, 3 tréninky na velkém hřišti. Tak jsme si dokázali, že můžeme hrát vyrovnané partie i na této úrovni, což je pro nás velice pozbuzující a motivující. První zápas Pražka s Embilem 4-2. Myslím si, že to vůbec nebyla ostuda. Rozhodli dvě naše hrubé chyby v rozehrávce, a to bylo jednoznačné. A druhá věc, co rozhodla, špatná nebo slabá produktivita. Těch šancí jsme si vypracovali až nečekaně, hodně, ale když nastřelíte pětkrát tyčku nebo břevno, tak už to něčím svědčí. Ale celkově jsem s zápasem i s přístupem i s výkonem všech hráčů maximálně spokojen. Druhý zápas s Vítkovicemi, tam to vlivnilo začátek vlastně ve 20. vteřině vyloučení a 5 minut. Soupeř výhodu využil naštěstí jenom jednou. Pak přišla naše taková bláznivá chvilka, kdy jsme si mysleli, že to musíme okamžitě rozhodnout vrátit. Hrali jsme nějaký hudá florbal bez ledu a skladu, ale naštěstí si kluci dali říct. Srovnali se a začali jsme hrát svoje, začali jsme soupeře přehrávat. Dali jsme sice jenom dvě branky, opět produktivita mohla být lepší, ale radost z prvních bodů byla obrovská, bylo to vidět na těch klucích, že si to užívali, a to je důležité, protože proto ten sport děláme, pro tu radost, a ta radost přišla. A ještě bych chtěl poděkovat našim fanouškům, protože to, co si pro nás přichystali, bylo úžasné. Tým z Podradhoště ale dodatečně získává 3 body z důvodu administrativní chyby na straně Envilu. Po prvním turnaji také vzniká tradice pravidelného scházení hráčů v jedné z frenštátských restaurací. Pro druhý turnaj se do sestavy po dlouhodobých zraněních vrací bývalý kapitán Filip Řezníček, pro kterého to bylo bohužel poslední vystoupení v tomto ročníku. Tým z vlastní vůle opustil i dlouholetý útočník Matouš Golas. V následujících 2 kolech vydoluje Frenštát 3 body po smolné prohře s ostravskými Škorpiony a těsném vítězství nad Paskovem. Na konci října se tým připravuje na první domácí turnaj, kterému předchází mediální kampaň v podobě video, poutávky a reklamních plakátů. Byla to pozitivní a přínosná investice, která se proměnila v účasti 115 fandících diváků, což je na třetí ligu úctyhodné číslo. Vrcholem domácího turnaje byl zápas proti Eagles Orlova, které bylo napínavé až do samotného konce, ale 50 sekund před koncem přidal na pomyslnou misku vah rozhodující gól Filip Karban po přihrávce Jakuba Skýpala. V hale vypukla neuvěřitelná euforie a tým se dostal do vedení soutěže. Pro další část sezóny se zranil kapitán mužstva a týmu poté chyběl pro další 4 ligová kola. Jeho místo zaujala nová posila Oliver Rusev. Kapitánskou pásku přebrala brankářská jednička Jan Eliáš. Do Havířova už přijíždí Frenštát s vizitkou prvního místa v tabulce, avšak podléhá celku Petrovic 2-5 a v druhém zápase ztrácí vedení s posledním Havířovem a přichází smolná remíza. Třetinou soutěže třetí ligy juniorů můžeme být maximálně spokojení. 16 bodů z 8 zápasů je možná víc, než jsme, nebo určitě víc, než jsme sami čekali.
a je to možná víc, než jsme si zasloužili, protože ne všechny výkony byly ideální, ne všechno se nám povedlo, ale myslím si, že jsme do soutěže docela dobře zapadli, že jsme se vyrovnali soupeřům. Určitě nejlepší turnaj jsme odehráli doma na Čeladné, jak už výsledkově, tak co do atmosféry. To byl velice povedený turnaj. Naopak nejhůř nám vyšel poslední turnaj v Havířově, kde se nám ani ne tak kvůli bodům, ale i hlavně hra se nám nedařila taková, jakou by jsme si představovali. Ale jak říkám, s první třetinou soutěže jsme spokojeni. Junioři si v období prosince prochází krizovým obdobím, ale po čtyřech zápasech, v nichž získali pouze 4 body, dokáží ukázat týmového ducha a otáčí špatně rozehraný zápas se Škorpiony. Rozhodujícím faktorem jsou přesilové hry a proměněný nájezd v podání Michala Karbana. V polovině soutěže přichází zasloužený odpočinek a ukončení florbalového roku 2013 tradičním Hammer Cupem, ve kterém vítězí tým dorostenců ročníků 96. Pro některé hráče však není soutěž ČFBU jedinou sportovní náplní, ale její i působení v podbeskidské florbalové lize. Vstup do nového kalendářního roku byl výsledkově povedený. Z dvojzápasu z Petrovic si klub přiváží 6 bodů, včetně cenného skalpu domácího mužstva. 3 body na stranu Frenštátu přisoudil po samostatném úniku Tomáš Kuciman. Tak zápas proti Petrovici nám dal hodně, si myslím. Dokázali jsme zabojovat, ukázali jsme vnitřní silu týmu a popravdě si myslím, že jsme zdolali první tým naší tabulky. Je to impuls do dalších zápasů, musíme tu pracovat a když budeme makat dál, tak třeba to první místo vyšlo možná. Ani jsem předtím nepočítal s tím, že bychom odvezli z Petrovic 6 bodů, takže to bylo velmi příjemné překvapení a jsem velice rád. Na konci ledna využili junioři sponzorský dar od paní Zemanové v podobě jednodenního soustředění na mimo florbalové pohybové aktivity, ukončené společnou party s bowlingem. Další turnaj z celky Orlové a Českého Těšína se uskutečnil v Havířovské sportovní hale, která byla pro juniorský výběr prokletá. Pojďme! V souboji proti Eagles zaznamenal svoji první výhru Lukáš Muras, který pomohl týmu sebevědomým výkonem. K vysokému vítězství přispěl také hat-trickem nováček týmu Oliver Ruse. Já jsem vlastně důvod, když jsem chtěl hrát forma, ale v mnohem činu vlastně nebylo kde hrát, tak jsem hledal nějaký klub a jeden kamarád, který byl hraje, Kalčíka, mi to tu domluvil, tak to zkusil a ono se mi to líbí, je to dobrá parta, dobře spolupráči, opravdu velmi dobře jsem to hrát. Tak za to zahrlo, když jsme dělali se kratně, jsme vyhráli 8-2, celý tým podal skvělý výkon, ale šokoval na útočníky. Tak za to jsem velmi rád, ale samozřejmě to nedokázal bez spoluhráčů.
Další body do tabulky už Frenštáští nepřidali, po matném výkonu proti zlepšujícímu se těšíme. Tým během druhé třetiny soutěže nasbíral mnoho zkušeností a chystá se na závěrečnou část sezóny i prostřednictvím videorozboru. Toho prostředního, který tu hru tvoří. Od toho jsou tam Miloš s Oli. Oni se jako první budou vracet, jako první se vrací třeba i Oli, jak to dělá dobře kolem toho mantinelu. Miloš se vrací tím středem. Soutěže můžu být určitě spokojený, protože se nám podařilo udržet ten nastoupený trend a pokračovali jsme v dobrých výkonech, předváděli jsme pěknou hru a v neposlední řadě se nám dařilo i výsledkově, což je určitě pozitivní a před sezonou jsme takové úspěchy určitě nečekali a pomohla nám určitě i série 4 vítězství po sobě. Samozřejmě nás hodně potěšilo vítězství nad Petrovicemi na jejich domácí půdě. To bylo hodně povzbudivé, ale nejdůležitější opravdu bylo to, že jsme svými výkony na hřišti dokázali, že do této soutěže patříme a že jsme i ostatním týmu ukázali, že i ve třetí lize se dá florbalem bavit a myslím si, že jsme si to užívali a že to bylo moc fajn. A nezbývá než doufat, že v podobných výkonech budeme pokračovat i v poslední třetině. Že si budeme moci říci, že vstup do ligových unijních soutěží se nám podařil. Do poslední periody ale bohužel vstupuje s malou remízou s Endylem, kdy inkasuje gól 30 sekund před koncem. Teďko ukážem, že prostě na to máme, jasné? Dalej sadu. A začneme naplno, protože jestli z toho bude fraška, tak bude mít problém vyhrát, jasné? Tým se však ponaučil z chyb a další tři utkání gólově exceloval. Na hole si připsal zářezy za porážky Vítkovic, Orlové a Českého Těšína. S posledním jmenovaným klubem odehrál zápas velice specifický. Od první minuty se na hřišti jiskřilo a tvrdé zákroky soupeřů za hranicí fair play odnesl útočník Emil Milata prasklou kolenní češkou. V důsledku těchto zákroků hráči Frenštátu předvedli herecký výkon a během pětiminutové přesilovky dokázali vstřelit 5 branek. Před posledním venkovním výjezdem trenér stahuje hru na dvě lajny a po zbytek zápasů dostává důvěru v brance Jan Eliáš. Tento turnaj přinesl z pohledu juniorského mužstva gólové žně v podobě 18 střelených branek, soupeřově síti a dvě vítězství. Že musíme dvakrát vyhrát a myslím si, že se to vyplnilo. Podle mě to byl asi nejlepší turnaj, který jsme kdy vyhráli.
ty vůbec v této sezóně. Ty dva zápasy byly opravdu, dá se říci, odehrány velice dobře, jak herně, tak myslím si, že jsme to zvládli i dobře psychicky. A ty dvě vysoká vítězství zapříčinily to, že ten náš rozjetý vlak, který jsme celou sezónu udržovali v chodu, ještě zrychlil a všichni jsme se samozřejmě začali těšit na poslední turnaj na Čeladné. Vše to okořenilo ještě trenérovo pochvalné gesto, za které potěšilo samozřejmě všechny hráče. Během juniorské spanilé jízdy za vysněným mistrovským titulem začíná klub Petrovic, největší frenštátský konkurent, ztrácet body a rozestup mezi oběma týmy se snižuje. Je jasné, že podrad hoštský celek po posledním domácím turnaji nemůže být hůře jak druhý. Nutno dodat, že tým prošel celou sezónu ve venkovním prostředí, i pro domácí zápasy si musel najít azyl ve sportovní hale na Čeladné. Po půl roce opět nastal čas pro mediální kampaň v rytířském stylu pod heslem Poslední bitva, která měla na tribunu nalákat co nejvíce fanoušků. Třítýdenní pauza před posledním turnajem uběhla a tým stojí před rozhodujícím dvojzápasem. Máme před sebou poslední turnaj naší premiérové účasti ve třetí lize. A co od něho očekávám? Očekávám od něho to, že se ho užijeme stejně a ještě víc než ty předchozí turnaje. Jdeme do finále, soutěž jsme rozehráli až nečekaně. Skvěle, určitě pro nás nemůže skončit neúspěšně. Teď je jenom otázka, jestli skončí výborně, nebo ještě lépe. A to bude záležet na posledních dvou zápasech. Očekáváme spoustu fanoušků, a tím pádem větší tlak na naše hráče, kteří na to nejsou až tak zvyklí. Zažili jsme to jenom jednou na domácím turnaji, kde nás přišlo podpořit 115 fanoušků, teď věříme, že jich bude ještě víc, ale já věřím, že to dobře dopadne a že budeme spokojení, ať už výsledek na hřišti bude jakýkoliv. No, tak já věřím našim borcům, našim klukům a když to dopadne, tak to bude, si myslím, taková třešnička na dortu. A když to nedopadne, tak stejně něco slaví, protože... I dort bez třešničky je dobrý. Kdo by to řekl před sezonou, že dopadne, že budeme tak vysoko. Klíčem k celkovému úspěchu bylo pro Frenštát porazit houževnatého oponenta z Havířova. Soupeř preferuje precizní obranu a rychlé breaky. To se však domácím daří eliminovat v ukázkové přesilové hře, na jejímž konci zakončoval do odkryté brány Michal Karbán. Protivník nahlodává frenštátské proměněným nájezdem, ale ve třetí části hry už si Sokol pohlídal náskok a dotáhl zápas do vítězného konce. Osm měsíců tvrdé práce směřovaly k jedinému cíli. Zisk titulu, pro některé hráče na začátku sezóny pouhý sen, který se nyní mohl stát skutečností. Hráči se soustředí na poslední zápas a přemýšlí o jeho průběhu. Tribuny se těsně před druhou hodinou začínají plnit a na sedačkách se tísní 160 diváků. Historický zápas začíná. Petrovice, které musely získat plný počet bodů, od počátku dominují v útočném pásmu. Následně hrají dvě přesilové hry, přičemž druhou proměňují.
Otěže bitvy drží Petrovičtí ve svých rukou a následně zvyšují na 2-0. Tým nezvládá atmosféru a je v nezávidění hodné situaci. Ve druhé třetině se hra vyrovnává a Filip Karban trefuje backendem řezno branky. Po tlaku Frenštátu přichází snížení z gólem Olivera Ruseva. Zápas je ve strhujícím tempu a soupeři si nedarují ani metr prostoru. Ve třetí třetině oba kluby přesvědčují o kráse florbalu. A když sám kapitán Marek Štěpán ve druhé minutě třetí třetiny střílí nad nohu brankáře vyrovnávací gól, staví tak celou čeladenskou halu na nohy. V hledišti nastává pravé oranžové peklo a domácímu týmu by za tohoto stavu připadl ligový titul. Ale 6,5 minuty před koncem zápasu střílí z ojedinělé akce Celek Petrovič branku na 3-2. I přes velkou bojovnost, nasazení a sporně neuznaný gól se už domácím nepodařilo vyrovnat. Cesta za zlatým snem skončila těsně pod vrcholem. Dvě první vyloučení v první třetině, kdy vlastně v ten první to byl faul, ten druhý byl takový sporný, ale velice to hrálo roli v průběhu zápasu. Vlastně v první třetině jsme se skoro dostali na jejich polovinu, nemohli jsme tvořit hru a vlastně postupem času už od druhé třetiny byla hra, bych to řekl, v naší režii, kdy jsme prostě už dokázali zakládat útoky, drželi jsme prostě v tlaku. Ten první to bylo určitě evidentní břevno, to prostě nebyl gól. Akorát v tom druhém gólu, já jsem prostě u té situace stál asi půl metru, ten míček měl prostě gólma mezi nohama a za vlastně celý za tu brankovou čáru. Rozhodčí stál u toho za brankovou, posudil to, že to nebyl gól, neviděl ten míček prostě. Já si teda myslím, že to byl gól, protože ten fakt ten míček tam byl. I po posledním turnaji se hráči tradičně schází a hodnotí nejen poslední zápas, ale i celou sezónu. Hodnocení sezóny, když to řeknu jedním slovem, paráda. Když to řeknu více slovy, šli jsme do neznáma, šli jsme s velkým očekáváním a druhé místo je pro nás obrovskou odměnou a velkým úspěchem. A já bych chtěl poděkovat všem hráčům, především za jejich přístup, za to, že si tento sport v této sezóně užívali maximálním způsobem, že do všech zápasů dávali maximální nasazení, maximální snahu. Bavili se florbalem, na druhou stranu tomu přistupovali velice zodpovědně, velice příkladně a musím říct, že jejich výkony šly rapidně nahoru a já jsem jim vděčný za to, že předvedli to, co předvedli a byli prostě úžasní. I když porážka vždy neuvěřitelně bolí, je třeba sportovně poblahopřát soupeři a zamyslet se nad tím, co tento mladý tým ve skutečnosti dokázal. S nevyhovujícími podmínkami tréninkového hřiště a jako naprostý outsider si zvládl vybojovat své místo v čele ligové tabulky a i za nepříznivého stavu se odhodlal bojovat až do konce. Sezóna přinesla mnoho radostných okamžiků, smutných porážek, ale hlavně ukázala, že ve Frenštátě a jeho okolí se najdou lidé, kteří jsou ochotní značením podporovat své město a domácí klub. Sluší se tedy na úplném konci poděkovat všem našim fanouškům a hlavně trenérovi, bez kterého bychom se tak daleko nikdy nedostali.
Děkujeme za všechno. Sezóna je u konce a je jen na nás, jaká bude ta příští. Closest thing to Michelle Pfeiffer.